Intersonic uvádí. V hlavních rolích Karate Tiger 4, král kickboxer. Červen 1980, Bangkok. Scénář. Kamera. Hudba. Střih. Produkce, režie. Byl jsi skvělý. Moc se mi to líbí. Díky, že jsi mě sem vzal. Bez tebe bych nejel nikam, bráško. Taky díky tobě jsem už sen splnil. Měl jsem trochu strach z toho davu. Vůbec se jim nelíbilo, že šampionát vyhrál Američan. Já myslím, že prostě chtěli vidět pěkný zápas. A to jsme jim splnili, ne? Tajci jsou bezvadný. Jdeš mi pogratulovat, co? Ty jsi dnes neměl vyhrát. Nemohl jsem si pomoct, to nebyl těžký soupeř. Američan nesmí být šampion. Ten zápas v ringu si neměl vyhrávat. Tenhle zápas nevyhraješ určitě. Co blázníte? V ringu ze sebe vždycky vydá maximum. A navíc, já, můj brácha. Ne, Johnny, ne!
tady máš něco ode mě na památku. Březen 1990, New York. Tak jdem na to. Všechno klape. Už jsou tady. Brzy začneme oblíbené představení. Zůstaňte na příjmu. Cvrko začne za 4 až 5 minut. Mluvení omezit jen na to nejnutnější, až tam bude. Dej mi vědět. Dovíš se to jako první. Určitě. Sakra. Teď mi ukáž zboží a pak já tobě to mi. No. Vypadá to dobře. Moc dobře. Ne, není to špatný, hoši. Teď je řada na mě. Myslím, že jsi mě podvedl. Možná si to nechám v oboj. Nechybí tam ani Penny, Jacksone. Dopřij si to štěstí a tu bouchačku zase schovej. Možná, že... Spolu uděláme velký kšeft. Je mi líto, že se takhle navážím do té tvý partičky. Ale víte, kluci, co tohle svinstvo dělá s dětma, kteří si to vezmou? Viděli jste, co to s nima dělá? Komu to vadí? Mně, Jacksone. Hele, nejmenuju se Jacksone. Ty jsi ze sociálky, nebo co? Ne, Jacksone. Nejsem ze sociálky. Jsem něco lepšího. Jsem policajt. To je skvělý fór. Ty jsi výborný. Fakt dobrý. Zase někdy stav, že jo? Skurvený policajt. Ne, obyčejný policajt. S kurvama to nemá nic společného. Vážně. Dívej, tady je moje placka. A jsem na drátě. Aha, je. Dělá to znovu, seržante. Kluci, už vás nebudu potřebovat. Tyhle šašky zvládnu sám. Ježiši Kriste. Okamžitě tam jeďte. Policista v ohrožení. Opakuji, policista v ohrožení. Kód 1099.
Svině, udělal jsi velkou chybu. Teď zemřeš. Dnes ještě ne, Jacksone, dnes ne. Bolí to, co? Dobře, dobře. Nazdar, povolení k prohlídce máte? Tohle si odneseš, Daniu. Sliby chyby. Můžete to tu po mně uklidit. Žve jako tur, co? Nechtěl bych tam být. Nechci toho po tobě moc, pouze rutinu. Seš Polda pro Krista pána. Hele, piješ mi krev, ty vole. Měl bys radši mít hajzly. A já mu povídám, ty srabe, běhej, běhej, běhej. Zpátky do práce, lupáci, dělejte. Co si o sobě vůbec myslíš? Poslal jsem tam kvůli tobě posily. Sakra. Dal jsem jim adresu. Není to moje vina, že vlezli do jiného baráku. Řekl si jim, cituji. Empire Industrial Park, budova 5. No vidíš, jasný a velmi stručný. Ale ty jsi byl v budově 4. Jak mi to vysvětlíš? Důležitý snad je, že byl úkol splněn. Ne, důležitý je, že tě můžu krýt jen, když o tobě vím. Tohle už jsme probírali, kapitáne. Musel jsi přerušit spojení. Kde máš k čertu zbraň, Jacku? Jsi ten nejlepší tajný Polda, který ho znám, ale kazíš si pověst. Hele, mám provést zatčení, tak to udělám. Čistě. Žádný problém u soudu. Až na případy policejní brutality. Ty bastardi jdou do chládku nadlouho. Spadla klec. Hlavou vzhůru, kapitáne. Pochytali jsme lumpy a za to jsme placeni. Je to jak na divokém západě. A my máme na hlavách bílé klobouky. Tak, kovboji. Mám tu případ, který tě ušitej přímo na tělo. Navštívili mě dneska z Interpolu a požádali mě o pomoc. A ty máš to štěstí, že tam pošlu tebe. Mě? O co jde? Něco s ilegálním filmem. Zní to jako procházka růžovým sadem proti tomu, co tady máme každý den. Kde to je? Přímým štěstí určitě v Jersey. Lepší než Jersey. Thajsko, přímo Bangkok. Chtějí, aby ses předváděl jako zápasník, aby tě angažovali do filmu. Mohlo by to být zábavné a navíc máš možnost vypadnout. Kapitáne, mám tady nedokončený případ, myslím, že to... Nikdo tě neplatí za přemýšlení. Přišlo to jako na zavolanou. Potřebuješ pauzu. Nejedu do Thajska. Klid. Ať budeš kdekoliv, budeme ti krýt záda. Je to to nejlepší, co si mohl dostat. V Thajsku rozhodně ne. Jacku, vezmi si spis a pásky. A nejdřív si to doma prostuduj.
než budeš dělat nějakou pitomost, jako je odmítnutí přímého rozkazu. Jasný? Nejedu do Thajska. Je ti to jasný? No nemůžu to hrát, prosíme, protože tam je absolutně, ten se kope za uši celou tu dobu. Starý řval, co? Hlavně mu nahrává, tam se prostě nemůže nikdy běhou přímo. Ahoj, Jaxi. Tak vidíš to? Tak film s Brucem Lee, ale bez něj. Kravina. Ztráta času. Ten maník je dobrý. Jo, Danny. Jacku, volám, abych ti řekl, že s tím Thajskem už ti dám pokoj. Pojede tam Murphy. Ano, Interpol. Ne, je to můj úkol. Jedu já. Jacku? Povídám, že jedu. Jacku. Ty jsi Anderson. Dneska je řeka klida. Sakra. Copak vypadám jako Thais v převleku? Tvoje? Aspoň tohle je v pořádku. Máš problém? Prosím tě, zkrač to. Anderson, nemáme čas. Čím díl tady budu s tebou sedět, tím větší je nebezpečí, že nás dostanou. Ty jsi paranoik. Pořád ještě žiju. Což se nedá říct o lidech, který si tam už poslal. Tak tady. Je zbytek spisu, co si dostal v New Yorku. Smrt ve filmech není hraná.
O to tady jde. To dělá kšeft. A není tak špatný. Aby byl úspěch, musí někdo umírat. Jo. Samí cizinci. Bohužel. Orientální trh je ten největší a chce vidět cizí krev. Ježíši, myslel jsem, že to nejde. Vyprávěj mi o tom. Budem se setkávat jednou týdně kvůli informacím, budem... Ne, zadrž. Cením si tvého plánu, ale to nepůjde. Děkuju. Ještě si ho ani neslyšel. Fungovalo někdy něco, co jsi vymyslel? No. Jo. Když je po tvém, tak lidi umírají, takže mám nápad. Zkusíme to jinak, co říkáš? Už jsi skončil? Ne, sotva jsem začal, Andersne. Tohle je přísně tajný úkol. Tak mě nech dělat svou práci a vůbec se do toho nepleť. Já je dostanu. Není to maličko nebezpečné. Dostanu prémie. Slyšel jsem o tobě, že jsi dobrý. Já. Kdybych nebyl, tak tu nejsem. Andersne, jsme profíci, tak si to neber osobně. Nic si neberu osobně. Prostě je musíš dostat. Žádný strach. Mám to v plánu. Můžu pro tebe ještě něco udělat. Děkuju. Děkuju. Přineste to hned. Kde je stavba? Pořád jsem ještě neviděl scénář. Co probíhá v tomhle dějství? Tak pozor, začínáme akci. Hele, ty budeš tam, jako bys sledoval nepřítele, jo? Měl by to zvládnout dobře. Je to úspěšný bojovník. No, jistě. Potřebuju čerstvou krev, Maggie. Bez talentu nemáme vůbec nic. To není problém. A co choreografie? Co pak nám nikdo neřekne, jak se máme hýbat? Dáne, říkal jsi mi, že to zvládne. Jasně, že to zvládne. Žádný problém. A ještě jednu otázku. Ty údery mají být opravdový, jako plný kontakt? Zpočátku ne. Dám ti vědět. Ber to jako při tréninku. Musí to mít rychlost. Připraven? Tady! Akce! Sakra! On mě uhodil! To byla nehoda, Dané, pokračuj. Kamera běží. Co se děje? Vypadá to skvěle, nepřestávej. A co tohle? To vypadá dobře? Kriste, pane, jak budu moct zítra pracovat? Zítra nemusíš pracovat. Ale podle plánu. Ježiše! Ty hajzle! Já to nepíšu, já to jenom točím, víš? Tak dělej! Na co čekáš? Dobře, teď uděláme kouzlo. Tak pojď! Kdo čeká na mě? Dobré odpoledne, mistře. Já jsem jen obyčejný učitel. Ne, mistr. Co pro vás můžu udělat? S
slyšel jsem, že vaše škola je v Bangkoku nejlepší. Nejlepší v Tajsku. Jo, nejlepší na světě. Nejlepší. Jistě. Tak pojď, běž ukázat, co umíš. Vlci tam, daneváku. No, to se zvědavé. Tak to se zvědavé. No, tak dělej. Chtěl jsem vidět, jak vypadá opravdový kickbox. Co říkáte? Tak my ti to ukážem. Mám-li být upřímný, jsem trochu zklamán. V ulicích New Yorku by vaši studenti nevydrželi ani 5 minut. Co to říkáš, ty frajere? Myslel jsem, že tu najdu výtečné bojovníky, ale kde jsou? Kde jsou ti bojovníci, kteří proslavili Tajsko? Tady rozhodně ne. A pojď! Dva na jednou. Aspoň se vyrovná rozdíl. Kdo je na řadě? A co ty, tatíku? Já? Chceš? Co? Co? Tak pojďte, kdo bude další? A? Dost! Tohle je škola a ne místo na uliční bitky. I hned odejděte! To je mrhání časem. Proč to nezdržíš? Mám práci, kterou musím udělat. Tak. Tohle to je kočka. Co říkáš, Kale? Za odměnu si vyber. Pro radost. Ty ženy jsou všechny krásné. Ale já chci tuhle. Žertuješ? Máš lepší vkus, než jsem si myslel. Děkuji vám, dámy. Večer strávíš s Kalem. Nepřipadá v úvahu. To se radši dám zmrzkat. Jdu pryč. Kam jsi ztratila veškerá soudnost? Nemáš na vybranou.
šanci tě vybrat. Půjdeš s ním? Ani bohovi. Dejte prátky pryč. Mám rád ohnivé ženy. Proč takové nemohou být thajské ženy? Nezahej na mě! Jsi velmi silný, velký. Musím se umít dřív než... Nejsi z Thajska. Jak to, že znáš ten zvyk? Musím pro tebe být čistá. Nebude to trvat dlouho. To je on! Tak pojď ven! Pojď! Je pryč! Co je pryč? Za ní honem! Pojď tě honem! Dělejte! Najdi a přiveď ji. Ano! Jistě! Nějaký problém, Kale? Žádný problém. Pomoc! Pomoc! Ta štětka není špatná. Nebude vám vadit, když se zúčastním. Klid, kluci. Můžete jít jako druhý nebo třetí. Chcete to? Můžete to zkusit. Řeknu vám, s tímhle budu potřebovat pomoc. Dostal jsi mě. Vzdávám se. Vzdávám se. Odveď mě ke svému goliteli. Výborně. To jsem potřeboval. Ale já jsem Jack. Chodíš sem často? Jsem sociolog a pracuji na studii o lidské přirozenosti. Jmenuji se Molly. Je to lepší. Co děláte? No, to je... moje druhá přirozenost, omlouvám se. Vy jste policajt? Býval jsem. Teď jsem zápasník. Je to bezpečnější, žádné zbraně.
Pověz mi něco. Co děláš v Bangkoku? To ti řeknu později. Řekneš mi něco o sobě. Pověz mi, co víš. Jsi hezká holka z malého města v Pensylvánii. Jsem si přijala, protože jsi chtěla být modelka nebo herečka. Mám dojem, že ti to nevyšlo tak, jak jsi chtěla. Už tu nechceš být, ale nemůžeš se vrátit. Je to tak? Celkem jo? A co budoucnost? Co myslíš, že dělám teď? Po nocích scháníš frajery. Připravili tě o tvé sny, Molly. Zneužili dobrého člověka. Zaslouží si trest. A kdo bude trestat, ty? Možná. Ale moje křižácká výprava je teď na mrtvém bodě. Tak já, slíbil jsi to. Beru tě za slovo. Chci někoho najít. Koho? Přítele. Ty ho najdeš. Můžu ti pomoct? Konec konců, dlužím ti to. Možná uvidíme. Hledáš mě? Proč mě, prosím tě, sleduješ? My se známe, že jo? Jasně, kickboxerská škola. Hmm. Hledáš soupeře na zápas, nebo co vlastně? Ty nejsi obyčejný boxer. Dík za kompliment, dám ti adresu mýho fanklubu. Nemyslel jsem to jako kompliment, nepřijel jsi kvůli boxu. Jsi tu z jiných důvodů. A to z jakých? To řekni ty mě. To není správná odpověď. Jsem tu, abych si v ringu viděl prachy. Ty nemáš šanci. Byl jsi v té škole, viděl jsi, co jsem provedl s těma třema. V životě jsi skutečně neboxoval. A kdo mě to naučí, ty? Budeš-li si to přát? Dobře. Tak pojď. Nechci ti ublížit. Mě nikdo neublíží. Už to chápeš? A to nejsem považován za dobrýho boxéra. Nastoupili proti tobě profesionál. Nevídeš toho živý. Proč to děláš? Proč jsi tady? Jak jsem řekl, hledám soupeře na zápas. Ale potom, co jsi mi předvedl, budu potřebovat trenéra, abych ho porazil. Porazil koho? Kana. Nejsi pro něho soupeř. Ten tě zničí. Mnoho povyku pro nic, co? Další americký budíš k ničemu. Dík za nic. Počkej. Na co? Chceš mi ještě něco předvést? Znám jednoho bojovníka. Je to mistr. Koho? Jmenuje se Prank. Utkal se s Kanem. Je to jediný člověk na celém světě, který ho kdy porazil. Prank je teď samotář. Nechce mít se světem nic společného. Opravdu? Proč mi pomáháš? Nemůžu vidět bezbranný Američany.
Znáš jich hodně? Mýho tátu. Můžeš mi říct, kde je? Žije severně od Bangkoku. V malé vesnice na břehu řeky Mainam. Je to poustevník. Mohl by tě na Khana připravit, pokud bude chtít. Ale možná chtít nebude. Ožralej takhle po ránu. Promiňte. Hledám člověka jménem Prank. Byli tady? Jo. Je doma? Ne. Znáte ho? Znám ho. Dobře. Dobře ho znám. Co chcete? To je osobní. Řekněte mi, kdy bude doma. Musím s ním mluvit. Doma bude, až přijdu. Až přijde. Vy jste Prank? Jeden z největších thajských bojovníků. Je pryč. Nikdo tě tu nechce. Je to zvláštní. Tamhle na té loďce jsem přijel, abyste mě trénoval, učil. A jediné, co jste mi ukázal, je, jak vypadá svět z lahve. Nevypadá špatně. To je pravda. Ale já potřebuju víc, abych vyřešil svůj problém. Myslel jsem, že u vás najdu pomoc. Musím uznat, že to byl dobrý fór. Zbohem, mistře. Hodně štěstí. No to je výborný, výborný znamení, ty! Tak. No, nádhera. Mistrovský kousek. To bude naše nejúspěšnější. Gratuluji. Takhle to nestačí. Umíme to líp. Jak to? Chce to víc napětí. Víc lidí. Co máš na mysli, Kane? Chceš jich víc najednou? Jednou jsem zabil člověka. A jeho mladší brácha se na to díval. Kdyby jsme... Ano. Myslím, že vím, co máš na mysli. Kdyby jsme do toho zamotali lidi, kteří mají vztah k těm bojovníkům. Když si to představím, ten patos, ty výrazy v obličeji, až uvidí své blízké umírat, ten nový rozměr, který tu ještě nebyl, nádhera, geniální. Ano, ano. Líbí se mi to. Uděláme to, pane McKinney, na vás je zařídit potřebné. To je mi jasné, neměl by to být problém. Dokonce už mám na mysli někoho konkrétního, jen musí být na správném místě.
Tak se dej do práce. Čím dřív to dáme dohromady, tím dřív můžeme natáčet. Díky, Khane. Výborná práce. Jo, a mimochodem, už jsi našel tu svou krásku? Ještě ne. Zajímavé. Nejprudší zabiják světa nedokáže si svou ženskou udržet ve vlastní posteli. O tom bychom mohli natočit. No tak, dej mu. No, tak se. Jdi pryč! Tak co, teď už mi konečně pomůžete. Šlo ti to dobře. Málem jsem kvůli vám přišel o život. Nikdo tě nežádal o pomoc. Říkal jsem ti, abys šel pryč. Proč jste se do toho nevložil, když jsem začal bojovat? Chtěl jsem vědět, jestli jsi dobrý. Nejsi špatný. Nechte toho. Byli tam, kde jsem je potřeboval. Ty toho nech. Byl jste dobrý. Já jsem si myslel, že jste užrali. Bylo to přesvědčivý. To jsou léta praxe. Asi hledáš tohle. Moje opička ti to vzala z tašky. Omlouvám se. Díky. Asi k tomu všemu máte své důvody. Nerozumím tomu, ale respektuji to. Nechám vás o samotě. Určitě už musíš běžet. Proč? Máš ještě někoho, s kým si to mám rozdat? Chtěl bych tě pozvat na večeři. Co pak nechcete být sám? Chtěl bych si s tebou pohovořit. Doufám, že k večeři bude opičí maso. Nandal jsem mu to, ale vyšel jsem z toho bídně. Zlomená psychika a... Dal jsem se dohromady a od té doby žiju takhle. Ač ta opilost? Ze mě měl Khan strach. Ale z opilého poustevníka nemá strach nikdo. Ještě nějakou dobu jsem myslel na pomstu. Ale to už je pryč. Nejsem hrdý na to, co ze mě je. Pořád jste špičkový bojovník. Co vlastně děláš tady v Tajsku? Před 10 lety jsem odsud utekl a zanechal zde svého mrtvého
Bratra, sám sebe jsem přesvědčil, že zatím nebyl Khan. Až jsem ho viděl v tom filmu. Po druhé už neuteču. Tentokrát se nespokojí s pár jizvami. Vy jste ho porazil. Jak ho dostanu? Tvůj cíl je zabít ho? Nemohu učit vraha. A lháře ano. Jedna z jeho technik je nezastavitelná. To, co ti mohu nabídnout, nebude možná stačit. Musí to stačit. Musím se s ním utkat a musím zvítězit. Kvůli sobě, vám. Kvůli bráchovi. Zítra začnem. S čím? S tvou výukou. Máme dost práce. Díky. Dělám to i kvůli sobě. A navíc, zítra mi děkovat nebudeš. A teď jdeme spát. Dotkneš se mě v noci a zabiju tě. Ta opička zbožňuje tyhle řeči. Je čas vstávat. Hoda! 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 Všechny ořechy. Rozlom kolenem. Ořechy? Bude to bolet? Bolest neexistuje. Ještě jsem tě neviděl, jak to děláš sám, Prangu. Nevěděl jsem, že umíš i s tímhle. Prangu, tady končí sranda. Hej! Pust mě dolů! Pust mě! Pust mě dolů! Tvá nejslabší stránka jsou nohy. Khan ti po nich půjde. Takže já to musím udělat první. Hej! No tak, sakra, už mě pust! Pust mě dolů! Prosím, dej mě dolů! Dej mě dolů! Brzy ustoupím. Prosím, dej mě dolů! Hej, hej! Musíš být připraven na cokoliv. Chtěl jsem si jen umýt ksicht pro Krista pána. Pro Khana pána. Musíš být stále ve střehu. Snad mě nechceš utlouct. Thajské přísloví praví, cesta k úspěchu bolí. Ah!
Smysl těchto cvičení je v tom, abych tě připravil na Khanovu smrtící techniku. Sérii tří kopnutí. Slyšíš tleskání jedné ruky? Co to k čertu znamená? Tenhle problém mám s vámi vždycky, v mystický blbosti. Ty vážně víš, co to znamená? Samozřejmě. No dobře, tak to řekni. To ne, chlapče. Na to musíš přijít sám. Keci, sám to nevíš. Ale vím. Teď se vrať ke své meditaci. Poslouchám pomatenýho opilce. Nepoužitelný Američan, zcela k ničemu. To jsem slyšel. To jsem chtěl. Proč jsi přestal? Jestli je tohle pro tebe trénink, tak jsi blázen. Chceš být připraven na Khana? Tak pokračuj! Zapomeň na to! Je to jen maření času, který už skoro stejně vypršel. Tohle jsem se učil já! Jo, a jak daleko ses dostal? Cože? Prohrál jsi, to si já nemůžu dovolit. Já! Rangu, promiň. Nemyslel jsem to tak. To nic. Skutečně jsem prohrál. Slyšel jsem to trochu jinak. Mám strach, abych to s Khanem neprožvihl, to je všechno. Omlouvám se za to, co jsem řekl. Bez té pomoci bych neměl šanci. Oba chceme stejnou věc. Spolu to dokážeme. Já to vím. Co řekneš, to udělám. Cokoliv. Cokoliv, o čem si myslíš, že je nutné. Druhého dne se měl mistr Čaje utkat s bojovníkem na život a na smrt. Šel tedy za mistrem meče a požádal ho o pomoc. Mistr meče mu řekl, že není nic, co by ho mohl naučit, aby nad bojovníkem zvítězil. Potom ho požádal, aby mu udělal čaj. Když mistr Čaj připravoval, byl na to zcela soustředěn. Nic jiného nevnímal. Nic jiného pro něj neexistovalo. Když byl hotov, mistr meče se usmál a pravil. Zítra staň před bojovníkem s mečem v ruce se stejným odhodláním. Mysl je prázdná, jsi připraven na smrt. Když bojovník viděl, že je mistr Čaje odhodlán a připraven zemřít, otočil se a utekl. Bojovník, který příliš tíhne k životu, určitě zahyne. Ten, kdo je v obětí smrti, přežije. Chápeš, jak je to myšleno? Jo, myslím, že jo. Chceš, abych se naučil vařit čaj? Tak blbej, zas bejt nemůžeš. V mnoha ohledech jsem před smrtí utíkal, ale zároveň jako bych někdy doufal, že mě najde.
Už je to 10 let a smrt je na dosah ruky. Pohlednu jí do tváře. Nebojím se jí. V tom případě máš proti Khanovi šanci. Ale je to tvá jediná šance. ไม่รู้จริงๆใช่ค่ะว่าไม่ใช่ว่ะเชื่อเออว่าใช่ก็ใช่ไอ้เอ้าเร็วๆเร็วTy jsi tu za ním? Jo, poslal mi dopis. Život není spravedlivý. Jak mu to jde? Tvrdě trénuje. Hodila by se mu malá přestávka. Ale nesmí být rozptylován. Musí zůstat soustředěn. Buďte bez obav. Jacku! Konec! Lekce skončila. Já jsem ještě neskončil. Ty se vždycky hádáš. Povolil jsem ti a ty stejně nadáváš. Do vody a bez řečí. Dobře. Je, Prangu, to je úleva pro nohy. Prangu? Tvoje nohy se mi zdají být v pořádku. Molly. Čekáš někoho jiného? Pranga. Tajíš mi něco o sobě a Prangovi? Zalez do té vany. Ale... Neboj, neděláš nic proti tréninku. Přicházím s Prangovým požehnáním. Ten starý chlípník. Jak to myslíš? Chudáčku, makáš tak tvrdě. Potřeboval bys masáž, co říkáš? To jo, rozhodně ano. Zažil jsi někdy thajskou masáž? Ne, co mám dělat? Jenom se soustředit. Thank you.
Dobře. Myslíš, že na něj máš? Nejsou špatní studenti, pouze špatní učitelé. Když ho nezvládnu, vinu za to nese jediný člověk. Ano, ona. No tak, a proč já? Mám si s ním chvilku hrát, nebo to mám vzít rychle? Ukaž, co umíš. Dělej to, co jsme si řekli. Řeknu ti kdy. S kolika myslíš, že budu muset bojovat? A s kolika chceš? Ty, Američané, pojď! Dobrý. Pojď se mnou. Jak to? Já jsem vyhrál. Věř mi, toto je důležitější. A navíc uvidíš, že to stálo za to. Najdeme místo... Najde místo, kde si můžem pohovořit, ha? Doufám, že to bude stát za to. Vyhrál jsem asi 200 babek. Pokud nemůžeš se vždycky vrátit, ha? Jo, to je pravda. Nechci, aby ztrácel čas s tou lůzou, Jacku. Chcete mě angažovat? Pracuji v jedné producentské společnosti. Filmy. Udělám z tebe hvězdu. Cením si vašeho zájmu, pane McKinney, ale já jsem zápasník a ne herec. Potřebujem zápasníka, ale placen budeš jako herec. A kolik dostává herec? 20 000. Amerických? Přirozeně, a to je teprve začátek, Jacku. To se mnou nemusíte dělat žádný kamerový zkoušky. Ne, ne, všechno, co potřebuji, jsem už viděl. Hele, já ti nebudu nic nutit. Je spousta... Ne, ne, chci to udělat. Takže s kým budu pracovat? Někdo známý? Van Damme, Norris, Jackie Chan? Nebudeš nikoho dublovat, budeš to ty. Cože, já? Je to skutečnost? Já, že budu hvězda? Je to životní šance, ale nech si pod kloboukem. Jinak bys o ní mohl přijít. Jazyk za zuby, chlapče, ha? Jazyk za zuby? Slibuji. Nebyl jsem v Bangkoku dost dlouho, abych tu někoho znal. Dobré. Dohodnu to. Zítra ráno na této adrese. Budu tam. Můžete se spolehnout. Věděl jsem to, chlapče.
Budu pryč jenom krátce. Až se vrátím. Jacku, já tě odvezu. Anders, neměl jsem o tobě lepší mínění, dohodli jsme se. Ano, dohodli jsme se, ale zjistili jsme nové skutečnosti. Omluvíte nás, má drahá. Mě roztomila. Měl jsi hodně práce, že? Zkraj to, Anders, nemáš pro mě tak důležité informace. Já je mám. Kapitáne, co tady pro boha děláš? Já snad s ním. Rád bych, aby to byl sen, Jacku. Víme, co se stalo před 10 lety. Antická historie, zavolejte antropologii. S tím případem to nemá co dělat. Také víme, že v tom byl zapleten Khan. Dostal se s mimo, Jacku. Odvolávám tě z případu. To nemůžeš. Prosím? Dnes odpoledne došlo ke kontaktu. Jedu v tom. Ty v tom jedeš? Jo. Ale nevím, jestli vám to mám říct. Já bych mlčel. Cože? No dobře, dobře, vám snad můžu věřit. Hlásím se zítra ráno na natáčení. Budu hvězda, na všechno jsem skočil. Zítra budeš sedět v letadle. Řekni mu to, Anders, ne? Nikdy se nikdo nedostal tak blízko. A to jsem ztratil tři muže. Nemohu si dovolit toto přijít. Ne! Podívej, já se s tebou vůbec nemusím bavit. Klidně můžu říct, abyste šli do háje. Zmizím a už mě nikdy nenajdete. Anderson ani celý Interpol by mě nezastavil, kdybych chtěl z té restaurace zmizet. Ty to, kapitáne, víš? Můžu to udělat na vlastní pěst, ale nemusím. Posloucháme. On poslouchá, ale ve mně to vře. Tady je plán. Nechte mě a dokážem to. Napsal jsem tu adresu. Budete mi kryt záda. Tentokrát si se mnou nezahrávej, Jacku. Kapitáne, to bych neudělal. Co se zítra stane? Setkám se s minulostí. Vrátíš se ke mně? Jestli to půjde. Nemůžeš se na to vykašlat? Nechat to někomu jinému? Ne, nemůžu. Jasný? Musím to být já, prostě to tak ber. A co my? Pokud tohle nezvládnu, my nemáme šanci. Dokážeš to pochopit? Myslím, že ano. Slyšel jsi o těch fotbalistech, kteří se večer před velkým zápasem nemilují? Jistě, proč? Myslíš, že na tom něco je? Ne, asi ne. To je dobře. Děkuji. Budu se snažit mít tě celého. Teď tě má. Na chvíli. Nech toho! Špičkový bojovník je vždy ve střehu. Špičkový učitel nedává studentům takový kapky. Chtěl bych jít s tebou. To nepůjde. Musíš zůstat tady. Pokud se zdržím, zavolám. Buď opatrný. Khan tě může zabít. Neměl bys mi náhodou posílit sebevědomí, než mě vypustíš do světa. Ať řeknu cokoliv. Nic se na tom nezmění. Vsadil jsi na toho druhýho? Vsadil bych všechno na tebe. Ale kdo by takovou sázku přijal? Tak už mě nepovzbuzuj. Dej mi pozor na Molly, jo? Díky.
Rád bych zůstal. Ale jsou místa a lidi, kteří na mě čekají. A taky kapitán by mě zabil. Jack se připravuje na závěr. Omlouvám se. Můžem to jet znovu? Nechtěl jsem je uhodit. Nevadí, velmi realistické. Jeď dál. Kamera! Jsi báječný, Jacku. Oh.
ten kluk je vážně raněný. Zavolejte jí do doktora. Tohle je na mě příliš opravdový. Já končím. Natáčení musí pokračovat. Vím, že si trénoval mého starého přítele Prangu, ale pořád to není pro mě žádný soupeř. Jacku! Jacku, pomoz mi! Jacku! Jacku, pomoz! Hned tu holku pusť! Je teď součástí scény, Jacku. Dává ti motivaci. Bojuj a vyhraj a oba budete volní. Pane McKinney, nestrácejte čas, držte to v pohybu, akce! Do sebe, tak je to dobře, výborně! Ty jsi bratr Jack. Skvělé. Aspoň tě pošlu do pekla. Za tvým bráchou. Byl jsem tam! 10 let! Yeah.
Tohle je za mýho bráchu! Tohle je za můj ztracený život! Co budeme dělat? Khan prohrává. Věděli jsme, že Khan není věčný. To je naše nová hvězda. Udělejte pár detailů, než zjede. Jacku! Dobrý. Jsi v pořádku. Jacku, miluju tě. Pane režisére, pane režisére! Vypadáš výborně. Odveďte je! Kapitáne, jak jsi to věděl? Nejsem padlej na hlavu. Tohle platí možná na bažanty. Ale já jsem tvůj kapitán. Zapamatuj si to. Ano, pane. Ha? Ano, pane. Znění Alena Procházková, Petr Oliva, Miloš Vávra, Jan Přeučil, Gustav Bubník, Michal Pavlata, Tonda Navrátil. Překlad Pavel Matějka. Zvuk Antonín Kravka. Dialogy Alena Procházková. Režie Petr Tichý. České znění vyrobilo studio Auvit. Thank you.